the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Get hard, thinking out loud. Maybe we found love right where we are. Na začátku 9. ročníku nás ani nenapadlo, že jakákoliv akce se třídou je naše poslední. Vše jsme si uvědomili, až nastal čas přijímacích zkoušek a my viděli naši budoucí školu a nové lidi. V této škole jsme spolu strávili 9 nezapomenutelných let, v níž se střídali radost, přátelství, první lásky, ale i povinnosti a starosti. Na téměř ještě školkáčky začaly pršet úkoly, abeceda a malá násobilka. Z dětí se stali školáci. Jak důležitě jsme si tehdy připadali. Ale 5 let výuky, která byla často okořeněna hrami a soutěžemi, které naše paní učitelka vymýšlela, uběhlo jako voda a my jsme chtě nechtě museli zamávat prvnímu stupni a vkročit do toho druhého. Také chceme poděkovat všem učitelům, kteří se nás snažili provést mnohdy zákeřným učivem a vyjádřit jim obdiv a respekt, že dokázali víceméně v klidu přežít nápor, jaký naše třída představuje. V tomto ročníku jsme si také prošli zkouškou ohně, tedy přijímacím řízení, ze kterého jsme my i naše okolí měli nervy na pochodu měsíce předem. Můžeme už jen podotknout, že jsme všichni přijati. Vzpomeňte si někdy na naši třídu, buď jako naši učitelé nebo kamarádi z nižších ročníků. 9 let se nám nesmazatelně vrylo do paměti, každému jinak a přece všem stejně. Nalezli jsme tu nová přátelství, někteří z nás i lásky. Zanecháváme tu roky života, přátele, vzpomínky a dětství. Tímto se loučíme a děkujeme vám. Bylo to hezké.